to zvířátko, který žije na Madagaskaru. Aha. A vlastně jeho příbuzní jsou naprosto, patří do naprosto neuvěřitelné skupiny zvířat. S ježkem nemá geneticky vůbec nic společného. No, neříkej, si myslí jenom on. To si, ku podivu si to myslí i páni genetici, kteří tohle to vyzkoumali. Ale patří do skupiny zvířat, kam patří třeba damani. Víte, jak vypadá daman? Ne. Aha, dobře. Tak, pro ty, co nevědí, jak vypadá daman, je to zvíře, který vypadá trošku jako králík. Chlupatý, běhá po skalách v jižní Africe a má takový lepkavý polštářky na nohách, takže se krásně udrží na skalách. Jako další druh tam patří sirény. To taky nevíte, co je. No, já to znám v předneseném slova smyslu. Jako to, co houká každou první středu měsíce. Ne, já myslím mladé ženy spíš. Jako. Jo, jasně, tak to taky ne. Ale to už se blížíte, že jo, protože to byly nějaký ty vodní víly. Tak tohle moc vílu nepřipomíná to spíš hrocha. Je to vodní velký mořský savec, který chodí pod ně a spásá tam ty mořské traviny. Je to veliký zvíře. Geneticky spojený. Ano, a další s kým je teda bodlín, daman a siréna nějakým způsobem geneticky propojen, tak je slon. No tak to je legrace. Ne. To je jako slon, který mu to nevyšlo.